Tak vás tady vítám a toto bude první poholická pitva. Zkusíme tady ten mixážní pult s koncovým stupněm, jestli funguje, co mu je a tak dále. Takže jako první si to zkusíme připojit do elektriky. Co nám to udělá? Buď nic, nebo to vybuchne. Nevím, uvidíme. Pohodlně usaďte. Kávička, vínečko, pivečko. Jinak samozřejmě zdravím všechny, co jsem potkal v Holicích. I ty, co jsem tam nepotkal. Škoda těm, co tam nebyli. Bylo tam spousta zajímavých věcí. No a my se vrhneme na to. Jak bych to udělal, aby mě to nevyliskalo. Nějak asi si to budu muset držet v ruce. Takže to budu držet v ruce. Nebo to první zapnu a zapnu ochranou žárovku. Tak, nevybuchlo nic. To je dobré znamení. Co tady? A jo, rozjehne se ventilátor a zhasne to. Takže má snahu to naběhnout. Má to snahu naběhnout, ale nenabíhá. Takže já to zkusím bez ochranné žárovky. Naběhne, ale vypne. Dobrá. Takže to vypnem. Takže nám to naběhne a skolabuje nám to. To není vůbec dobré. Tak teď si to rozpářeme. Rozpárali tchoře. Tak, jakoby první odpojím síťový kabel. Hír. Tady odpojím reproduktory hír. To je jeden. A tady musím šrubováček vzít, je druhý jepják. Tak, druhý jepják. A teďka, terasky, hej, toto je co, síťový vypínač? Mám ten dojem, že síťáček bude tady. Síťáček je tady vzadu. A tady nevím, co je. No, a zbyl nám tady jeden jediný drótík. Ten je napojený, jo, ještě tady z toho mixážního pultu, ty srágory. Dobrá, tudy cesta nevede. Dobrá. Tady si budeme muset odpojit ten jeden drát. To je nějaký jeden drát. Jo, to je zem. Takže tu zem si budeme muset odpojit. To je ground. Tak já si nažhavím pájedlo a odpojíme ho, ten drátiček, a zkusíme to bez toho svršku. Tak co, lidé, dobří. To je málo. To je málo. Musíme tam přidat tady. Musíme to víc prohřít. No a je to. Je to odpojené. A teď tam švihneme napětí. Doufám, že nás to nešvihne. A budeme merať. Ale já bych se zaměřil, když to vyskakuje, na to, jestli tam nebude aj třeba skráče. No, uvidíme, no. Tam by mohl být na té straně toho zesilovače zkrat. A proto by to bylo v háji. Takže my si to co? My si to změříme. Že možná ono to nabíhá a vyhazuje, protože ty koncové stupně někdo odpálil. Nějaký odpálitel.
kasapám, jestli tam něco není ještě na koďůroch, aby mě to nevylisklo. 1 volt. Co tady? 1 volt. Co tady? 1 volt. Tu. Teta. Kudy tudy? Neběžely tudy dvě děti. No a tady, tady je ten transformátor. Tady je spínaný zdroj, tady je transformátor, tady budou dva koncové stupně asi spínané, ale tady jsou Schottkyho diody, jedna, druhá, třetí, protože tam je symetrické napájení asi. A ty si změříme, jestli nejsou v háji. Myslím si, že to budou diody 0,2. A 0,2, takže to je v cajku. Co tadle? Mhm. Tak tadle. 0,2. 0,2. Aha, že bych se blbě... Jo, ta je taky v cajku. Co tadle? Mhm. Vypadá to, že ty diody, tady ty tři, jsou v pohodě. Že ty vypadají být v pohodě. Tady je 5 V stabilizátor. 5 V stabilizátor. Tři diody. No. Nevím, nevím, zdali pak, jestli vůbec. Se mohli odpojit to napájení, což je jedna větev sem. Druhá větev sem a třetí větev sem, protože je tam plus, minus a ground. A když mi to poodpojím a ten zdroj naběhne, tak to znamená, že ty koncáčky budou v prdeli. Ale uvidíme, no. Že ten zdroj nenabíhá. Eventuálně bychom to mohli ještě zkusit. Já tam lupnu ten vypínač. Ten byl si myslím tady. Ten byl tady, protože tady byly reproduktory, tady byly ty srágory a tady máme přívod. Takže uvidíme, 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 jestli zdali pak vůbec. Nic tady podezřelého jakoby nevidím v tom zdroji. Tady je zpětná vazba přes optočlen, takže nějakým způsobem je to hlídané. A tady je druhý zdroj pomocný. Jo, tady je nějaký zdroj malého napětí, který spouští ten velký zdroj. Tak uvidíme, jestli tady bude někde problém, just ne. Zkusíme to, nejde to, necháme to na léto. Ne, nenecháme to na léto. Pojďme se na to hned teď. Se na to podíváme, já se pám, kde je tady ještě ground. Kde bychom se mohli ještě chytit zemáčku. Tady třeba? Tady ne. Co toto? Tak je. Takže toto. Ještě si oměřáme, jestli máme tady třeba proti, kde máme? Máme někde ground. To je oddělené, tak jedině, já nevím, tady ne. Jo, na tom chladiči je ground. Tak, já to zapínám, zapínal jsem to, pozapínal, je to pozapíňané a dáme si tam napětí. Vidíte něco vůbec, jo? Já vás vůbec nesleduju, lidi. A teď budeme měřit tady, jestli to je nějaké napětí. Minus 0,6, minus 0,4. Nic, prostě žádné napětí. Je to o ničem.
Je to o ničem. Něco nás vyhazuje, něco nám vyhazuje napětí, takže jak jsem to říkal, první odpojím na ty koncové stupně, ještě nevím, jaké tam jsou, ale spínané nějaké, tak na ně odpojím jejich napájecí napětí, což nebude tak těžké. To se dá provést velice jednoduše. Tak jdu to provést a uvidíme, až odpojím to napětí, co nám to bude dělat. Tady toto ne, ale toto, to by mi mohlo pomoci. Tak. Jdeme odpojovat. Odpojovačka. Tři drátky odpojíme. První bude tenhle. Máme. Odpojen. Pak tyhle dva. No. Takže tenhle. Šup, šup. Máme a pak ještě tenhle. Máme. Je tak? A ještě jeden. Ale na ten se nedostanu a když bude připojený pouze ten jeden, tak by to nemuselo, ale muselo. Tak by nám to taky mohlo dělat kalibu. Kaliba. Co? Nic? Nic, šéfe. Nic, šéfe. Musíme to s tama vypreparovat. Držíš? Držím. No. A terazky, hej. Prostě to nejde, to je asbestový cín, to není normální. Nejde to. Musíme si na to vzít pořádný nástroj, a ne takovou srandu. Vezmeme si na to pořádné trafo, a ten pořádný trafáček, ten to dá bez problému. No, co se budeme zahazovat? Nějakýma srandama. A je to. Vidíte to, je to. Nebudem to nechávat na léto. Krásně to jde, 125. Dřeve jak 3,5 v bahně. No. A terazky, ten drát se nesmí dotýkat samozřejmě nikde. To pustíme znova a když to puštíme znova, tak to teďka možná už naběhne. Dám si sem přívod, dám si sem on a pokračujeme v krasojízdě a měření. Fire. Dobře ty. A co tady teda na těch drátech? Bude něco? Nic. No, ništa, pišta. Tak nám to nekmitá. Nekmitáme. Tak je to divné. Tak musíme to rozkmitat. Z nějakého důvodu nekmitáme. Někde se stala zrada, pane Pávek. Nevadí. My to pořešíme. My si zkontrolujeme ty integrované obvody a zkontrolujeme si napětí referenční na nich a ty koďůry malé. No, začneme tím, že si změříme veliké fofry, to znamená 300 V. Tady je usměrňovač a za tím mostem máme 302 V, jo?
Tak, pak tady vidím, jsou tady naznačené zenerky u těch napájecích větví na ty obvody. Tady je jedna, 26,7 jsem naměřil. Tady je druhá, 5,6. A tady vidím třetí, 14,8. Takže nám to nějakým způsobem žije, ale za trafákem, což je zde vlastně, tak tady. Tady máme 1 V za tím trafákem. Tak pravděpodobně je někde něco v háji, jo? Tady je 1 V. A na té druhé větvi 0,4. Jo? A ještě je tady jedna. A tam je taky 1 V. Takže 2x 1 V je tam, jo? Místo 2x nevím kolik napětí. Každopádně tam bude problém, nevím kde, ale bude. A buď tam bude problém v tom, že to nekmitá, samozřejmě, ale není to problém na sekundární straně, je to problém asi na primární straně, to vypadá. Takže ty koncové stupně by mohly být dobré. A tady někdo pájel, to se podíváme, co tam vyměnil. Tady někdo pájel a něco tam vyměnil. A to nemusí být originál díl. Takže já to vypnu do elektriky, změřím si tady ten obří koďůr, aby mě to nevylisklo. Tak ten padá rychlo. Tam už je 20 V. Tady je pájené tyto tři nohy, což je kolem pojistky. A pak je pájeno ještě tady, což je tranzistor. Takže uvidíme, co uvidíme, ale vypadá to, že tady je přepájený tranzistor. A myslím si, že kdyby nebyl dobrý, takže tam už něco fláknulo. Tak já ho zkusím. Vypadá, že je dobrý. 0,5. Tady je nějaký rezistor. Takže by měl mít 1 ohm. Kudy nám vede? Kudy tudy? Děti, nešly tudy nějaké děti? Takže vede nám to na minus. A pak nám to vede právě na ten polovodič. Aha. Aha. Tak to je nemilé, Emile. No, odpor 0, nic. Ale neukázal to vůbec žádný. Tak já si to pro jistotu ohmetrem. A je to 0,2, má červenou čárku, takže to by odpovídalo. Jo, protože když dám vodiče samozřejmě, tak tam nebude 0,2. No, No jo. Takže to je odčítací rezistor. Ten je v pohodě. Pak je tady dioda. Tady je taková obří diodka. Tady. No, ta je taky v pohodě. Kde by mohl být problém? Just ne. První začneme v tom případě tímto integrovaným obvodem. Najdeme si jeho zapojení, což je to za obvod. Co je to za obvod? L6562. Já ho jdu najít, děcka, vydržte vteřinu. No. Terasky, hej. Nevím, jestli to vidíte. Já tam mám připojený ten panel, jo. Mám tam připojenou tu desku. A zjistil jsem, že vlastně tady ten zdroj by aj kmital, ale nejde mu nic ze zpětné vazby, jo. Tady ten silový. A já jsem si udělal
takový pokus. A vlastně tady je LM431 u toho spínání a ta by měla pouštět tady na ten optočlen nějaké napětí a žádné napětí tam nejde, jo? Ale já když si vezmu nějakých měkkých, já nevím, no, nějaké měkké napětí prostě, jo, nějakých měkkých třeba 5 V, dejme tomu, tam nastavím, jo, tak a dám to na ten kondenzátor, který vlastně je jako filtrační u toho optočlenu, jo, tak tady se dívejte na ty kontrolky, teďka vlastně, když já to sepnu, jo, tak to jenom problikne, vidíte? Nevím, jestli to tam jde vidět. Asi jo. Jo, tady ta modrá prostě jenom problikne, jo. Prostě to jenom problikne, ta kontrolka na power. Ale asi tady dám na tu 431 napětí. Jo. Šup. Jo, tady. Tady by to mohlo být. Nevím, jestli tam mám vůbec napětí. Asi jo, teta. A ono by to mohlo klidně sepnout, jo, protože spíná. No, tak mě skolabovala baterka, tak mě třeba zabijte. Takže netočil jsem, Marka netočila, ale zjistila závadu. Takže, proč to vyflusávalo? Protože tady pomocné napětí na tomto švábu bylo v prdeli. Šváb už je taky v prdeli. Ale šváb jsem nahradil. Potřeboval jsem 5 V, jo, tvrdší napětí malinko, asi kolem ampéry, a pak pár miliampér 17 V, takže tady je 5 V zdroj, externí bohužel, nechám ho tam. A tady tvoříme z 5 V 17 a mělo by to frčet. Potom tady ten normálně zdroj, co dává 2x26 V na koncový stupeň, funguje. Takže já to hodím do bedinky a zkusíme to. Jo, doufám, že to klapne. Švába vyndali, zdroj dali. Ano, neuslyšíte tam nic, protože mě to YouTube zakázal, autorské práva, tak bohužel jenom obrazově, ale hraje to velice pěkně, oba dva kanály, úplně bez problému. Jo, investovat jsem do toho nechtěl, protože to stálo 100 korun, bylo to na součástky, někomu ještě poslouží, takže jenom tak obrazově. Je to úplně bohové. No, jakom to udělá ještě radost. No, další věc, jak jsme dopadli, takže dali jsme tam jenom koncovku a toto jede ukrutným tempem, ten nafukovač matrací a nafukovaček různých kruhů, rukávků a já nevím čeho všeho. Hlavně tu madračku, co jsem na ní v Holicách spal, jsem musel pumpu nafukovat, takže měl jsem jít první koupit tady toto. No. Takže krásně nám to premává. Jo, a kdyby měl někdo obavy, že tu vrtačku jsem nerozchodil s tu baterku, tak jsem to krásně rozchodil. Takže topovka. Jo, taky za pajsko. No, trošku si to doladím. Podívám se na to, v jakém je to stavu, ale vypadá to krásně, přestože to utrpělo nějaké nocování asi venku a podobně. Trošku rezlí ten kryt. Ale deska vypadá velice dobře, jo, takže klasická japonština, integration egg, jo, prostě promažím tady ty izostaty a tak dál, jo, budem se snažit trošku to zrenovovat. YouTubeři, sledovači, podporovači, donátoři, zapomněl jsem vám natočit opravu toho rádia, takže rádio jsem dal do pořádku, tady je pod tím podsvětlení té krásné stupnice, ta už je vyglančená.
pomocí generátoru jsem to dal přesně frekvenčně, aby se dělala čárka tam, kde má. Vyleštil jsem to. Je to jako nový. A kontrolka tady stereo ukazuje, jo, a SDK, jakože ne SD karta, ale magneťák. A teď jsem se vrhnul na ten magneťák. A když tam dám kazetu, tak se nic netočí, takže tady oddělávám spodní šroubky. Tak vás hodím do obrazu, když už to teda repasuju. Mám tady strašný bordel, protože to je takový poholiční bordel, ale to vůbec nevadí, nikom to nevadí. Všetci si pohodlně sedněte, něco si nalejte, chlazeného určitě. Tady Maxell pásek jsem si na to vzal, ale zatím to nepremává, tak to musíme rozhodit. Je to krásně udělané, úplně topově. Vždycky je tam držáček na kabely u každého zezadu, jo, a malinké šroubky na kryt. Takže paráda. Úplná hit paráda. A teď by ta mechanika mohla jít nadvíhat. Jde nám nadvíhat a my se podíváme, jestli je tam nějaká gumice. Gumice tam je steřelá. Takže tu musíme vyndat a nevím, jestli tam potom navleču něco jiného, jestli to půjde vyvléct vůbec z tam a ta gumice. Gumice, zkusím ho s tadyma někama vy tento, tak já to musím nějak tu gumičku s tama dostat. A dívejte se, mržka je venku, já jsem si na vás ani netento. Šup, to tady rožneme, to tady teda rožnu, ať je tady rožlé, tak, kde se to rožíná, do prčic, do lebnosti. No, to by tak bylo, takže gumičku, jak drží tvar, dívejte se na to. Prostě to tam bylo 1000 roku, ta gumička, no. Co vám mám k tomu říct? Ale je to Japonec a pojede nakonec Japonec. Vůbec bych se toho nebál, že nepojede Japonec nakonec. Nakonec bych tam mohl dát takovou gumičku krásnou, novou. Ta je úplně jak stama. Takže jdeme to tam, to. Posprovlékat, poznavlékat. Prostě to tam dát. A uvidíme, jestli uspějeme, ale asi jo, když to šlo ven, tak to půjde aj dnu. Tak, tady to navleču, co? Nenavleču, musím to navléct na to veliké kolo se nám polámalo, udělalo bác, no. Gumička je zapeklitá a nebude to taková prdel to tam úplně jakože navléct, asi ne teta, asi to bude složitější operace, moc to tam nejde ta gumička na to velké kolo, no nic, zkusíme to dát na to malé kolo a postupnými kroky, rád bych tu něco urvala. My jsme to tam dala, ale vůbec se tom nechce, netváří se to, že by se tom chtělo gumičkoj. A to nevím vůbec, jestli mám optimální velikost, ale to si myslím, že jsem zvolil dobrou. Akorát, že mě tady padá řemen. Padá mě řemen, tak já to udělám nějak jináč. Musím to asi dostat víc na to veliké kolo. A pak už to možná půjde teta. Tady si to přichytíme, tady si to přechytneme a přechytračíme. Co vy na to? Půjde nebo nepůjde? A? Je tam. Má ho tam. A terazky, hej. Já si to zase obrátím takhle. Takhle si to dáme, jak to tam má být. No není to žádná úplně super hefí technika, ale v té době to byla špicovatá, zapneme to a teď se nám to možná, já to první na prázdno pustím. A kola se točí.
Tady bychom to mohli vyčištit, tady ten přítlačáček, tu hřídelku. Troška krapet počistíme. Hlava jako nová, to vám hned ukážu. Ta je úplně jak z brusu nová. To snáď ani nejelo. A myslím si, že to bude all right. Dívejte se lidi. To je úplná krása více. No i ta hřídelka není vyrezlá. Zkusíme si z toho pustit něco. Na jakého zvuka. Jsou druhá zvuka. Ale potřebuji jepják. Tady mám jepják. A teďka to tady musím někde jenom tak narvat ledabile do konektoru. Ještě nemám protikus zatím. A stále kvoká. Ale to my vyřešíme. No, my si to první přišrubujeme. To bude rozumnější, protože jak tam zacvakávám tu kazetu, tak s tím hýbu s celým. Tak, já si to první tady zajistím šruby duby duby dubajda. Jednak nepostrácím šroubky a jednak to bude přikotvené. A pak si nastavíme ještě hlavičku. Hlavičku, magneťáčku. A bude to all right. Tak. Šupy dupy. Mo. A můžeme jít na to. A už nám to hraje. Já to zeslabím a... A je to. Jo? A vypadly mě káble od repráku. V nejlepší chvíli. Zrovna jsem chtěl říct, aby mě to YouTube nesmazal. Jinak to budu muset částečně smazat já. Tak uvidíme, snad to YouTube nesmaže. Ale frčí to a když tomu vytneme, tak vidíte, že tady nám to krásně, vy to nevidíte zase. Tak vám zase zhasnu pro změnu. Jo, tak vidíte, že nám to tady krásně nám to tady škáče, jo, tady na tom. Jo, teď to možná vidíte, jak to tam krásně hýpe. Jo, úplně, nebudu to dávat na doraz, tak abyste to viděli. Teta. Že ekvalizéruje. No, takže kazetu jsme zprovoznili. Funguje to jenom dopředu a přetáčení dopředu vlastně. A když to zmačknete hodně, tak kazetu vyndáte. To je všechno. Dřív nebylo nic potřeba jiného. Hlavně kazety. Tak já to celé sešrubuju. A zase se vám ozvu. Ještě si tady musíme promastit ty poťáky na tom ekvalizéru. A měli bychom to. Toto vypadá, že je to v pohodě. Jo, tady se šteluje ještě rychlost motorku, jo. Ale ta je dobrá, takže nechávám bejt. Takže bohužel autorské práva, tak to neuslyšíte, jak to hraje, ale hraje to opravdu velmi krásně. Takže dík všem za komenty, za lajky a u dalšího pěkného videa určitě zase na viděnu. Čus lidi a bastlete. Bastlením se toho nejvíc naučíte. To krásné retro.